to je nádhera. Lupine, to je, stůj, nech mě, Hej, co je, co vlastníte? Co to děláte? Co to sakra je? To je prase, čeho se bojíte? Bojí se vás víc, než vy jeho. Sledujte, Ha, jdi pryč, Lázej, upaluj. Kline. Co? Nerada vás ruším, ale mám menší problém. Jaký problém? Nějaká příšera mi právě vlezla do šortek. Myslím, že had. To je blbý. Tak co mám dělat? Mám ho chytit a, vytáhnout? Ne, to je, nebezpečné. Může být jedovatý. Dobře, ale na druhé straně, jestli je jedovatý a uštkne mě, tak to si tady potom bude klidně plavat v mých šortkách? Uvažujete správně. Nemohl byste mi poradit? Poraďte mi, sakra, něco vymyslete. Jsem nakloněna jakémukoliv řešení, jo? Tak se nehýbej. Ano. Nehýbat. Dobře, jo. Ne, co to děláte? Jen klid. Ano. Bože. Co? Je to zlý. Cože? Št. Snažím se pořádně soustředit. Dobře, Teď se uvidí. Radši se moc nesmějte. Vidíte, něco zvládnu.